Pozorování vesmírných těles, když je ještě vidět, má tu výhodu, že je ještě vidět. Takže je například dobře vidět tímhle s tím mobilem tamhle Venuše. To je ten bobík. Tady takhle. No to tímhle prstem to ukážu dobře takhle. Malá tečka. No a se podívám tím hardwarem, který teda není moc dobře vidět, protože už tak dobře vidět není. Takhle do toho kukátka. Pojď. Malinko mi to ujíždí, jak to trošku srovnám. Zaostřit to nejde. Kdyby možná ještě tady. Já to už rozostřuju.